No. Ty, proč jsem v hrobě? Oni mě pohřbili jako za živa. My jsme se vykopali, oni mě pohřbili za živa. No, jdu domů a snad je máte z domu. Protože to bych byl fakt naštvaný, že se někdy zase loudá. Těším se zase na tu modroučkou krásnou. No, no konečně. Tady nikdo je na našem... na našem domě, kde máme dům. Tady je nějaký papír. Unesli jsme Matese a popravíme ho, když si ho nepřijdete zachránit. Oni Matese unesli. On tady někde určitě bude, on tady nebude někde. On tady určitě někde bude. Určitě tady nebude. Ne, já nic nechci psát. No. Co budu dělat, kde budu žít? Ježiš, tady pospastřív. No. Do kapse jsem si strčil nějaký poslední peníze, jo, tady. Tady to mám v kapse. Ty lidi, no tak nevím, co budu dělat. Já se zajdu do pizzárky. Tady máte. Jdu se najít nějaký domov. Ale tam ta popelnice, to vypadá dobře, není špatné. Kolik je vůbec? No, já bych... Nevím, co budu dělat, tak... Tady ta popelnice, teda bude moje. A nevím, co budu dělat, kde budu žít. Protože sakramensky, co budu dělat? No a jediná moje šance je cítit do Cínlas, ale tam se zajdu až za dva dny třeba, nebo zítra se tam zajdu třeba, ale dneska prostě už ne. Nevím, co budu dělat. Co budu dělat? No. Zajdu si do obchodu něco koupit a pak už půjdu spát. Tady máte, tak. Ježiš, ten papír, já nikdo nesmí vidět. Nebo my toho máte se ještě unesli taky. Ty, no tak já běžím. Chci zeptat. Lukáš, ne, nemají pro mě místo. Ty dveře se nějak pukly, nebo mají místo hlavně. Já radši půjdu. Je to jo. Zatím se tady zaskáču, i když teda. No, půjdu se zřívnout. Dobrou noc.